Porota. Hledám soutěžící v betlu, to znamená zvu na parket Marka Chytru, Dominika Budovského a Karla Bartoše. Pojďte k nám. Při betlosti, jak se cítíš? Výborně. Co ty, Dominiku? Jakou si dáváš šance? Nedávám si šance. Nedáváš si šance? Šance. Karle, tebe jsme takhle vytáhli, viď? Super, dobře, tak super. Přátelé, je to i pro vás, kteří byste se někdy chtěli zúčastnit takového betlu. Vychází to z takového tanečního souboje vlastně, který se obvykle dělá třeba ve streetových tancích nebo v dalších. Ve stepu to není moc obvyklé, ale už jsme toho byli svědky na mistrovství světa. A před 14 dny v Brně, dopadlo to výborně. Možná pojďme trochu blíž, protože tam budeme mít mikrofony, ať jsme všichni dobře slyšet. Pojďme si vysvětlit, prosím Porotu, jestli by postoupila sem. Porota bude stejná a bude to vypadat tak, že porota se samozřejmě může mezi sebou diskutovat a radit se společně. Ten verdikt bude takový, že bude váš společný a uděláme zatím jedno kolo. Bude to zhruba 20 sekund na tempo. O to tempo poprosím Lídu, jestli by ho na mikrofon udala a vytleskávala. Hodnotíme především originalitu, přesnost rytmu, točky. Zkrátka, myslím si, že ono to z toho betlu nakonec vždycky je vidět a cítit a pro vás to určitě bude hračka, ale jste 3, takže se můžete poradit. Každému dáme 20 sekund, jedeme bez hudby, to znamená, není to na hudební podklad. Lída si promyslí, jaké tempo. V tom prvním kole bude pro všechny stejné, což klade nárok na tebe, ale i na vás. Takže přátelé, je nám všem jasné? Vám je jasné, jak to bude, Porotě také. Takže já poprosím prvního, a to bude Marek, a poprosím Lídu, aby udala tempo, já budu měřit čas. Vy mu určitě můžete zatleskat, abyste to pozbudili. Díky, Dominik, pojedeme to též. Zkusí doufřet stejné tempo, ať mají všichni stejné podmínky. Štěstí, pojď do toho. Porota poradí, zda jí toto jedno kolo stačí a bude eliminovat jednoho. Jeden soutěžící nepostoupí a 2 postoupí do finále, ve kterém se utkají o titul. Je pravděpodobné, že to Porotě stačit nebude, až bude chtít ještě jedno kolo. Ještě jedno kolo. Tak já bych taky vyslechla hlas diváků, protože ty nám celý den dělají atmosféru. A já musím ještě jednou poděkovat tím, co od nás
vážnicím, protože jsme skutečně, bylo tady dneska 10 stefařských klubů, všechny jsme oslovili, všichni měli možnost sem dát 2 zástupce a spousty stefařů nám řeklo, že se nejdříve chtějí podívat, co to vlastně vůbec je, protože je to opravdu rok stará záležitost. A teprve potom možná třeba na mistrovství republiky, což je za půl roku, by se přihlásili. Takže ještě jednou váš obrovský potlesk patří těmto všem skvělým stefařům, kteří měli tu odvahu a přihlásili se. A udělali to hlavně proto, aby si to užili a aby pobavili vás diváky. Takže proto se rozhodla, že vyslechne hlas diváků a dá ještě jedno kolo, pojedeme trochu rychlejším tempu. A je to teď zase na lídě, pojedeme Marek, Dominik, Karel. Poprosím Lídu, aby oznámila verdikt poroty. Kdo postupuje? Do finále postupuje Dominik a Marek. Děkujeme ti za účast, hlavně za tvůj chuť se toho zúčastnit. Když bych podal všichni ostatní. No a pánové, je to na vás teď. My se tady poradíme, co na vás vymyslíme, aby to bylo trošku jiné. Vy už se tady rozjíždíte a my máme pro vás přesně to, co chtěl Dominik, to znamená, že se budete střídat po 8. Budou to teda 2 takty. Je na vás, abyste si své 2 takty odstepovali a své 2 takty převzali následně. Budete se střídat. Tak 8 jsou 2 takty, ne? Říkám to správně? Jistě. 8 jsou 2 takty, že? Bychom se dostali do hudební teorie. Tak, OK, začíná Marek, Lído zase rytmus a pojďte tady do toho střídání.
to Porota určitě. Já nevím, jestli jste pochopili, že to je jako souboj, jo. Protože jako měli jste trošku jako proti sobě jít, byla taková selanka. Výborná z obou stran, ale úplně stejně výborná, takže teď se ptám. Chcete je vidět ještě jednou? Chcete ještě stopovat? A víte co? Teď si opravdu představte, že to je souboj, jo? Takže pojďte trošku jako do sebe s tím stepem, protože musí vyhrát lepší, takže chceme vidět lepšího. Zase střídáme po osmičkách. Teď to bylo taky. Nechci předjímat, ale myslím si, že úsudek Poroty se pravděpodobně posune po tom druhém kole, takže se ptám, koho Porota, jaký je verdikt Poroty, takhle se radši zeptám, že ještě nevím, kdyby náhodou byl ten první. Jaký je verdikt? Máme vítěze? Máme vítěze a vítězem battle se stává Marek. Gratulujeme Dominikovi, pro tebe jako vítěze battle máme poukázku od Sanči na 20% na boty. Dobrý, ne? Může se hodit. Ještě mi řekni, jako vítěz battle, v jakých botech stepuješ? Jaký značce? Od Blocha. Od Blocha. Tak to ti hodně děkuju, protože já ji dovážím, takže... To jsme si ale nedomluvili teda, jo? A ještě teda od Blocha tohle jsou Jasony, že? Ano. No, to jsou výborné boty, přátelé. Takže děkuju. Děkuju Porotě za skvělé umístění. Hodně se posuňte, bylo to